Vietnam, ostrov Phu Quoc. Phu Quoc je nádherné místo, které si tak zamilujete, že se vám ani nebude chtít odjet. Krásné pláže, čistá voda, výborná kuchyně a nedotčená příroda. To všechno na vás čeká právě tady. Tento ostrov ve tvaru slzy je připraven stát se největším turistickým lákadlem. Ostrov plný lesů a hor leží v Thajském zálivu asi 15 km od Kambodži a 45 km od Vietnamu. Má jedny z nejkrásnějších pláží ve Vietnamu. A lidé se zde zabývají hlavně lovem perel, pěstováním pepře a výrobou rybí omáčky Nuoc Mam. Má ale i temnou historii. Kdysi na něm totiž fungovalo jedno z nejstrašnějších vězení v Indočíně. Většinu ostrova však zabírá Národní park Phu Quoc. V této oblasti je Phu Quoc největším ostrovem. Nachází se zde celkem 28 ostrovů, ale většina je neobydlená nebo dostupná jen lodí na jednodenní výlet. Výjimkou je jen Hon Thom, často označovaný jako ananasový ostrov, na který se můžete dostat lanovkou. Ta byla otevřena v únoru 2018 a má délku 7,9 km. Ostrov vás uchvátí svými nedotčenými plážemi s bílým pískem. A proto je ideální navštívit toto místo v době, kdy je u nás zima, dokud je tady ještě relativní klid a žádný masový turismus. Vietnamská vláda už činí kroky k tomu, aby mohli využít obrovský potenciál ostrova a lidé na to začínají slyšet. Nejlepší období pro cestu sem je doba kolem Vánoc. Tehdy je moře klidné a krásně čisté. Jak jsem už zmínil, na Phu Quocu naleznete jedny z nejkrásnějších pláží ve Vietnamu. Užijí si zde milovníci lenošení, ale i potápění a rybaření. K nejoblíbenějším plážím pak patří Long Beach, která je dlouhá asi 20 kilometrů. Lemují ji kokosové palmy a nachází se na ní většina ubytovacích zařízení. V jeho západní části ostrova se nachází pláže Bai Sao a Bai Dam. Nejkrásnější a zatím i nedotčená je pláž Bai Khem, kterou najdete na jih od těchto dvou pláží. Protože je zde noc stejně dlouhá jako den, je zde živo jak přes den, tak v noci. Proto po celodenním opalování a koupání se v moři jistě přijde vhod plážová diskotéka s pravým vietnamským DJem. Na severovýchodní straně ostrova a východní hranici, které tvoří pobřeží, se rozkládá 31 422 hektarů velký národní park Phu Quoc. Je kopcovitý, ale samotné kopce nejsou strmé. Jeho nejvyšší hora dosahuje výšky 603 metrů a jmenuje se Chua. Všude rostou stále zelené stromy, tvoří dokonce 90% plochy ostrova. Zaznamenáno zde bylo 929 druhů rostlin a žije zde 43 druhů savců. Korálové útesy pak poskytují domov 125 druhům ryb, 132 druhům měkkýšů a 62 druhům mořských řas. V místní kuchyni si vaše chuťové pohárky rozhodně přijdou na své. Kralují jí totiž mořské plody, které jsou vždy čerstvé a s láskou připravené.
Ostrov je známý pro své pepřové plantáže a světově známou rybí omáčkou. No a kdo chce a zajímá ho její výroba, může si udělat výlet přímo do továrny. Ostrov Phú-Quoc vás neohromí jen svou krásou a parádním koupáním, ale především dokonalým klidem, kde si rozhodně odpočinete a naberete nové síly. Pro dovolenou a relaxaci opravdu parádní místo.